Hey everyone, I'm Judah Ben, one of the developers at Pajama Llama. I'm here to tell you about our town-building game called Flotsam. As we're heading into early access, we'd like to show you a summary of the game as is and what we plan to do with it. In short, you collect trash from the ocean and build a town with it. So, let's start with gathering some of that precious garbage over there. You can put down a salvage buoy, choose its radius, and how many people will work here. As the drifters start collecting resources, you can start building your town. The wood is waterlogged, so you'll need to hang them to dry before you can use them to build sturdy constructions. Though you're surrounded by endless waves, drinking water is hard to come by. To keep your drifters hydrated, you'll have to find ways to distill the salt out of the seawater. Water with some sweet microplastic aftertaste. You can't control your drifters directly. You manage their tasks with a priority system. Here, you can adjust what each drifter should prioritize when checking for new tasks. You want this one to keep biking and produce water? You can. Not everything is fully submerged in the world. There are many islands with remnants of the old world or settlements of people trying to survive. After you build a boat parking area, you can construct salvaging boats and go explore them. Metal doesn't float, so you'll have to travel to these islands to gather it. You might find books or old technology in these ruins as well, giving you ideas on how to improve your own constructions. There's many more areas and islands to explore, but they're all too far away for these small boats. It's time to build a sail and take the whole town on a road trip. And that's it, the essence of this little garbage game. The plan is to enrich this world with more ways of interacting with the different islands and their inhabitants, with multiple options of salvaging, building, and traveling through this vast and ever-changing world. That is our focus in Early Access. Thank you for watching this video. We've set out on this journey as a small boat trying to make big waves. When you all paddle along, these waves will be even more exciting. We hope to see you in Early Access. Hey everyone, I'm Judah Ben, one of the developers at Pajama Llama. I'm here to tell you about our town-building game called Flotsam. As we're heading into Early Access, we'd like to show you a summary of the game as is and what we plan to do with it. In short, you collect trash from the ocean and build a town with it. So, let's start with gathering some of that precious garbage over there. You can put down a salvage buoy, choose its radius, and how many people will work here. As the drifters start collecting resources, you can start building your town. The wood is waterlogged,
so you'll need to hang them to dry before you can use them to build sturdy constructions. Though you're surrounded by endless waves, drinking water is hard to come by. To keep your drifters hydrated, you'll have to find ways to distill the salt out of the seawater. Water with some sweet microplastic aftertaste. You can't control your drifters directly. You manage their tasks with a priority system. Here, you can adjust what each drifter should prioritize when checking for new tasks. You want this one to keep biking and produce water? You can. Not everything is fully submerged in the world. There are many islands with remnants of the old world or settlements of people trying to survive. After you build a boat parking area, you can construct salvaging boats and go explore them. Metal doesn't float, so you'll have to travel to these islands to gather it. You might find books or old technology in these ruins as well, giving you ideas on how to improve your own constructions. There's many more areas and islands to explore, but they're all too far away for these small boats. It's time to build a sail and take the whole town on a road trip. And that's it, the essence of this little garbage game. The plan is to enrich this world with more ways of interacting with the different islands and their inhabitants, with multiple options of salvaging, building, and traveling through this vast and ever-changing world. That is our focus in Early Access. Thank you for watching this video. We've set out on this journey as a small boat trying to make big waves. When you all paddle along, these waves will be even more exciting. We hope to see you in Early Access. Tak krásný dobrý večer vám přeji všem. Jak se máte? Dneska si dáme teda novinku takovou, která se jmenuje Flotsam. A hned vám řeknu, že to je taková indie hra, ale je to dobré. Zatím jsem rád, že funguje odpočítávání, to jsou rád, protože vždycky potom, když moment, tohle. Když máme odpočítávání, když se potom díváte do záznamu, tak aspoň víte, o kolik to máte posunout. Bez té webky, takový Fantomas style. Jo, přesně tak, na Fantomase. Hashtag. Ale je to úplně v pohodě. Tak, hodíme si tady jenom game window, Flotsam, here. Tak, OK. Ještě jednou přeji vám pěkný dobrý večer. Dneska to bude jenom do 9:30, pak jdeme ke Grolovi hrát Forzu, takže dáme si hoďku teďkom právě tady tyhle novinky, aby jsme to netáhli moc dlouho, ale zase na druhou stranu, aby to bylo trošku zajímavý.
Jiný jazyk než angličtinu si dát nemůžu, to nevadí. Tak snad to bude dobré. Early access, jasně, přečteme si spoustu věcí, byl nějaký updatey, dobře. New game, jdeme na to. Musíš trénovat přistání, to je hustý. Kdy bude zoo? Už jsou tady otázky, kdy bude zoo, to je hustý. Jo, zoo bude skoro pořád, já myslím, že ta hra určitě nás tak jako půl roku bude držet, 100% počítám s tím, že jsem jí, to zoo bude asi moje teďkom jakoby takový mainstream a mezi tím občas dáme nějakou další hru prostě, aby jsme si odpočinuli, aby jsme se těšili na zoo a za druhé mezi tím aspoň to zoo budou postupně vyvíjet, že jo. Tak, to je skvělý, Václave, děkuju moc samozřejmě za doporučení, za sdílení, jsem jedině rád. Tak, jak se bude jmenovat naše nové město? Že to umím? Ne, já to neumím, já jenom zkouším. Každopádně rozjel jsem druhý zoo, který bude větší trošku, rozšířenější, víc prostoru než tamto první a už to funguje, takže těším se určitě na, myslím si, že zítra bychom mohli dát normálně už zoo zase. Jak se bude jmenovat naše vodní město? Waterjack, co vy na to? Waterjack. Myslím, že OK, ne? Můžeme to tak nechat. Tak, proč se to neobjevuje? Blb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 l
Přemýšlím. Jak se to neobjevuje, tak já budu muset sdílet obrazovku. Tak. Takže. Waterjack, jo? A jdeme na to. Absolutně nevím zatím, co se po mně chce. Mám tady nějaký začátek, nějaký pustý ostrov. Jo. Dobře. Tady jsou mapa, tady jsou nějaké věci. Kamera, resources, nápovědu nepotřebujeme, jdeme na to. Tak já jsem jenom jediný, co jsem zjistil, je, že tady mám jeden, dva, tři zaměstnance, nebo tři přeživší. Tam máme ostrov, za ten by se bylo dobrý se dostat, ale zatím nemůžeme, nemáme absolutně nic. Potřebujeme se odsud nějak dostat, potřebujeme craftit a sbírat věci. Takže tady dáme panáčkovi, aby začal plavat. A tady dáme panáčkovi, aby plaval pro dřevo, jo? Tenhle bude brát jenom dřevo. A tenhle bude brát jenom plast. V momentě, kdy začneme sbírat nějaký materiál, tak začneme něco craftit. Zatím, myslím, craftit nemůžu nic. Jinak je tady spousta věcí jako sales. Pak je tady mooring point, salvage boat, fishing boat, budeme moct aspoň chytat ryby a bude nějaký jídlo, super. Distiller, remove salts from seawater to generate fresh water, takže krásnou čistou vodu pitelnou. Drying rock, good for drying wood and fish, to je pro sušení dřeva a ryb, protože vlastně, jo, my jsme to dřevo vlastně, to je dobrý, a tady máme walkway, to je jasný, to bude nějaký průchod a small storage, takže dáme si walkway, jestli můžeme už, můžeme nebo nemůžeme, asi jo, můžeme, tam to sem, tak, kolik můžeme, moment, tak, jedna, kam až to můžu, podle toho, kolik mám dřeva, aha, tak zatím si to dám takhle, jeden stavebedoucí si bere věci, začíná nám tady právě skládat most, jo. Naháže tam věci, už se to staví. Potom je tady nějaký storage, to uvidíme, jestli bude k dispozici. A potřebujeme sušičku, protože nastavení věcí potřebujeme suché dřevo, jo. Naštěstí tady. Já se podívám, co tady mám. Dívejte se, já tady mám wet wood. Znamená, mám sice dřevo, ale mám ho jenom
Mám ho jenom mokrý, takže musíme rychle postavit sušičku a začít sušit dřevo. A víc nevím. A víc v téhle hře absolutně nevím. Jo? To je jediné, co jsem zkoušel na začátku, když jsem vám ukazoval ten screen. Takže postavíme si sušičku na dřevo. Tady jednu. Ta je důležitá. Chlebníkové, nazdár, ahoj Terko, zdravím vás, přeji dobrý večer všem. Ještě jednou dneska u takovéhle novinky. Slyšíte zvuky z té hry, abych strašně rád, aby to bylo takový jako akorát. Jo, jenom nechci, aby to bylo moc, ale byl bych rád, aby to bylo dostatečně. Dostatečně hodně, jo. Klokino, vítej, ahoj, ahoj, dneska u takové novinky, na hodinku. Tak, co má? On má žízeň. Vypadá to, že má žízeň. Potřebuji udělat... Jo, už se šel napít, to bylo dobrý. 27, vidíte? 27 máme vody z 60. Water, kapacita vody, jo. Zvuk je ok. Super. Děkuji. Tak, a budeme sušit dřevo. Takže zadali jsme, že budeme sušit dřevo. A on tam nasází to dřevo, vidíte? No a teď se postupně suší. A tady vlastně se postupně budou plnit ty bary a bude se sušit to dřevo. Tak, a vzhledem k tomu, že dřeva budeme potřebovat hodně, uděláme si sušiček. Aspoň minimálně dvě teď. To bude teď asi pro mě nejdůležitější. Takže dva borci prostě lezou do vody a sbírají okolní smetiště. Ježkoj oči, počkej, co se to tady na mě kuje? Jo, dobrý, aspoň jsme vyzkoušeli, že ten text je kratší, to je dobrý. Bohužel se mnou, nevím, Klokino, jestli se stěla nějak rovna. Dívejte se, co tady je? Co to tady je? Jaký makli? Ty bláho. Tak ta je teda. Ty jo, možná bych se moc úplně neplavil v té vodě, když je tady tohle. Šup, rychle, suši dřevo. Kde je ta potvora? Tady je. Ty jo. To bych se aj bál teda. Můžu to mouvnout? Nemůžu to mouvnout. Nechci úplně teď do toho plavat, nechci. Radši to removnem a dáme to někam jinam, dáme to tady blíž, ať zatím sbírá tady. Ne, tady může vyhrát úplně kdokoliv, v téhle pěvecké soutěži může úplně vyhrát kdokoliv. Takže to bych se nebál. Tím to nebude. To bude o štěstí. Jo, a postupně, vidíte, postupně nám mizí ty bary. Keporka, bíložravec, tyjo, tenhle ten s těma obrovskýma zubama si nejsem úplně jistý, ale jako víš co, riskovat to nebudu. Postupně se vlastně tady suší dřevo a tím pádem už máme 21 mokrýho dřeva a 3 suché dřevo, jo, 3 suše. Takže to je dobré. My musíme postupně další věci, tak. Potřebujeme nějaký storage? No. Kolik máme storage? Storage máme general capacity 100. Pak se budeme rozšiřovat, aha. Jo, to je plno, už mám plno. Výborně, takže potřebujeme storage, dobře. Tak to je dobré vědět. Storage. Ještě jeden storage. Protože každý storage bude na nějakých určitě míň kapacity.
Vidíte? 83, dobré, už je to dobré. Tady máme nějaký lidi a můžeme si u nich zkoušet, nebo můžeme si u nich nastavovat, čemu se budou jako víc věnovat, jo? V čem budou jakoby lepší, ale já si úplně nejsem jistý, jestli tomuhle zatím rozumím, tomuhle asi ještě nerozumím, takže uvidíme. Jojo, duet stojí 20 a vlastně výherce vyhraje těch 40 a pak je vykřičník karaoke, tam se můžete přihlásit úplně všichni a ten vás stojí myslím 40 nebo 50, nechci teď kecat, úplně to ne. Tak, storage, na kolik máme storage? Na 20, dobře, takže semka se budou zhromažďovat další věci a můžeme si udělat, ježíš, tak to je super. Můžeme si tady udělat, že tady se bude zhromažďovat jenom suché dřevo. A tady se bude zhromažďovat třeba mokré dřevo, jo? Aby nechodili tak daleko. To je dobrý, tyjo. A tady? Tady to nechám, tady to nejde nastavit, dobře. Od kdy se to sbírá? Body sbíráš od té doby, co koukáš na stream. Každých 10 minut na streamu máš 10 bodů. Aby mě ten Keporkat, to je jméno, nesežral to dřevo, ne, zatím člověče. Tady jsou ryby, tady si plave, úplně na pohodičku. Tady nějaký vrak. Snad to bude v pohodě. Na ten ostrov se chci dostat, ale musíme na to mít ještě spoustu dřeva. Tak, vidím, že tady tenhle ten je unavený, potřebuje se vyspat. Tak mu postavíme... Ukáž, kolik toho můžu postavit. Postavíme to rovnou delší. Ať to má nějakou to... Surviving Mars je od 10.10. zdarma na Epiku. No tak to je úžasný. To pokud můžete, tak si to rozhodně stáhněte, protože ta hra je výborná. Tak, ty budeš plavat pro dřevo. A jinak ty budeš sbírat, ale jo, dřevo, dobrý. A ty budeš tady sbírat, jo, ano, má je to furt, noste to, 106. Vůbec nevím, o co jde, jo, příběh jako takovej, úplně nevím. Game Controls needs basic construction boats. Potřebujeme přístav udělat a tam bude loďka, dobře. Znamená different boats have different specialties. Drifters need a specific boat for certain task. Takže rybáři budou mít jinou loď a nevím, transportér bude mít jinou loď. Tady jsou nějaký věci, research, storage. Potom můžeme větší storage, tak to určitě chci. To určitě potom chci, drifter needs. Jo, to jsou potřeby těch, rest. Potřebuje spát, tohle to znamená, že potřebuje vodu a tohle to je hlad, jasný. Takže musíme potom za chvilku i chytat ty ryby. A tady buildings. Nic složitýho. Uvidíme, jestli se nám bude dařit. Všechno jde posunout, takže to je pěkný, že to nezavazí. Tohle ne. Super hláška, ne? Tome. Vyskočilo to na tebe náhodou, jo? Ty máš Epic normálně zapnutý při zapnutí Windowsu, jo? To je epické. A pozor, woodworking set. Tak, to mě zajímá, co to je. To mě zajímá. Ale abych si tady neudělal něco, co nechci, tak zatím ne, potřeboval bych jedno dřevo. Kdyby to šlo, kluci, potřeboval bych, kdybyste nosili dřevo. Jenom dřevo, jo? A jenom dřevo, tak šup. Tady už máme 12 dřeva. Tak. Dobře, necháme to tak. Tady bych chtěl postavit další.
Jestli to jde. Jo, jde to, tak to je super. Aby to nebylo úplně rovný. Jo. Tady co to je? Co to je? Chudák, ty jo. Normálně vytuhl. Dívejte se na něho. Jo. Jo. Dehydrovaný. Má žízeň, má hlad. Všechno. Getting a drink, cheers. Napil se. Dobrý, šel se napít. Teď se najedl. Jídlo máme tady a pití máme tady, dobře. Tady máme nějaký věci, town, workshop. Co to znamená? Small water container, research, aha, research. Unlock. Research points máme, jo, tady máme research pointy. Takže si budeme si moct odemčít další, jak se tomu říká, plány. Stavební, tak to je super. Takže na jídlo a na tohle potřebujeme, tyjo, 15, dívejte se, chytač ryb. Takhle bude chytat ryby, jo, pěkný. Jack poslavil, jo. No, musíme jim postavit už tu postel, nebo to kluci nedají trošku. Skvělý. Tady potom postavíme další sušičky. Už to je? Není. 18 dřeva, jo. A dáme tady jenom čistý. Schválně, jestli se zpracuje. Už to borci vezou. Mně se líbí, jak mají na zádech ten kontejner. Ten barel prostě přivázaný tím lankem, jo. Tepecka. Tak. A my potřebujeme postavit postel. Pojď. Aha, my nemáme vůbec žádný binec. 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 And binec. Tady toho bude dost. Hele, já ho tady teda nechám plavat. A doufám, že mě ho nesežere. Binec. Chcete dělat kvotesy, nebo jak se to jmenuje? Počkej. Já nevím teda, vypadal trošku, že se jako na něj nahýbá, ale... Doufám, že to bude mírumilovný. Budeš dělat očoty, dobře. Tak, to je dobře. Ale že mám možnost tady v tomhletom botovi vlastně mít ty hlášky, jo? Kdybyste náhodou chtěli si s tím hrát, tak to můžeme klidně zprovoznit. Potřebuji tu postel, nebo on to nedá trošku tady ten už. Pojď, dones to tam. 5 z 8, málo, pořád málo. Hafrone, nazdar. Zase voda, promiň kamaráde. Ale není to pod vodou, je to v pohodě. Vím, že ty nemáš rád hluboko pod vodou. Takže... Je to vlastně budovatelská kraftící hra, jo? Takže sbíráte materiály. Tohle je plný, takže nemůžu sušit dřevo, že jo? Proč nesuším dřevo? Oh, jo. Tak. Proč se tady nesuší dřevo? Teď mu musíme postavit tu postel, aby se konečně vyspal, jo, takže postel dáme sem, jednu. Ano, sbíráte, na tomhle streamu sbíráte IQ. Čím víc sledujete tento stream, tím máte vyšší IQ. Vyhrávají ti druzí. To je 50 na 50 a je to random úplně, takže fakt nevím. Někdy to tak. Jo, musíš to. Tahle vypadá pěkně, tak milé, takže ok, tak to je dobrý. Zatím, až na tuhle obrovskou verlibu, počkej, já ti ukážu. Tuhle. Co má docela dost pěkný zuby. Díšu. Dívej se. Líbí se mi ta kresba, ty kreslené věci jsou krásné, tady ty ryby budou fajn, ale potřebujeme nějaký pointy a potřebujeme to nějak
Dívej se, tenhle usne. Hej, ten usne ve vodě a utopí se. A potřebujeme ještě jednu postel, pro jistotu radši. Tak, šup. Ano, napište všichni karaoke, pokud máte nějaký IQ. A schválně jeden z vás to vyhraje. Jeden z vás vyhraje obrovský IQčko. Tak, postel už bude. Postel už je. No, však dobrý. Podívej se. Postel, která je na vodě. No to bych chtěl. To bych chtěl. A už tam spí. Hej. Ale jo, dobrý, dojíždí mu to rychle, dívejte. 38, 39. To jsem rád, já jsem se bál, že tam bude spat celý den. Jo. Oproti zou je trochu jinde, jasný. Grafika je trošku jinde, je to kreslená grafika, ale samozřejmě to zoo, to budeme hrát hodně, to jako určitě. Tak, sušíme dřevo, máme storage, asi budeme potřebovat další storage, ale já bych potřeboval nějaký ty pointy, já vůbec nevím, čím získám ty pointy, kde je mám. Research point, jak to zjistím, jak je najdu? Kde získám research pointy? Hele, dá se, nedá, já maximálně můžu tady, jo? Tady nemůžu chytat, tady nemůžu nic. Jo, toho bordelu tady moc nemám v té svojí zóně. Tak uvidíme, až to... Co to je? Má hlad, už jde. Tak, myslím, že jste dali všichni tři karaoke, takže by se mělo snad spustit karaoke. Ne, karaoke se spustí minimálně při třech lidech, jo, jinak odezva je za dvě minuty. Aspoň to vyzkoušíte, ale mělo by to být všechno pořádku. Tak. Teď si dáme ten worksheet. Tady si myslím, že bychom mohli asi těžit. Tak. Budou tam spát. Za nima budu makat, jo, uvidíme. Myslím, že tady drifterské resource with wood, like rope and firewood. Hezky. Tady budou moct něco craftit. Tak to mě zajímá. To mě teda zajímá. Voda. No tak to jo, destilovanou vodu chceme. Destilovanou vodu potřebujeme. Takže to dáme sem. A už se to začíná trošku rozjíždět. A bude toho za chvilku čím dál tím víc, myslím. Zase nebudem stíhat, jo. A my tady umřeme, já už to vidím. To dopadne špatně. Co to je? Producet output. Tohle to bude... Aha, tohle jako by v dílně. Potom. Not enough houses to accommodate all the drivers. Dobře. Jsme dostavili. Tak, můžeme tady dalšího dát, aby něco sbíral. Tyjo, to bude trvat díl. To bude trvat dlouho, než připlave. Sefra. No, ale potřebuju to, takže 42, dám to tam, prostě bude plavat hodně, no. A ty budeš plavat semka pro to dřevo, no, tady. Hej, pro dřevo, a bere jenom to dřevo. Tvůj Google asistent, vítej, přeji pěkný dobrý večer. Tak, tady se nic neděje, buď budeme vyrábět rope, na co je rope? Potřebujeme rope nebo jo, potřebujeme rope určitě, dobře. Aby jsme mohli udělat přístav, když bude přístav, bude loď. A firewood... Který se dá zhořet. No tak já budu dělat tu... Dobrý, skvělý, takže si uděláme tady... To je všecko, dobře. Import, export. On. Aha, to můžu vypínat a zapínat. Fajn.
Takže tady vyrábíme něco, tady určitě budeme vyrábět vodu. A vodu vyrábíme z... Potřebujeme, potřebujeme ten oheň. Safra. Takže to uděláme takhle. Takhle. Jo, oni budou vyrábět postupně tyhle ty věci, furt dokola. Skvělý. Tak, teď si počkáme, než nám vyrobí to dřevo na zapálení. Karaoke, vy jste to dali všichni tři? Tak já nevím, co se děje. To nevadí. Já si taky myslím, no, uvidíme. Už máme nějaký flame? Ještě nemáme flame. Ale budeme potřebovat vodu, takže nechám to tam, ať si s tím hrajou kluci, jední šikovní. Můžeme přístav. Tak, přístav si dáme semka. Na kraj. Někam. Tak, tady máme přístav. Karaoke? Ano. Vykřičník karaoke. Můžete si zaspívat. Tak co? Už máme ty. Mě zajímalo, kdy to začne. Asi nemáme kapacitu. Máme kapacitu 88. Dobrý, zatím to nikam nenosí. Protože to nemáme... Máme to kam dávat. To dobrý. No ale budeme potřebovat další storage, tyjo. Už se to tady docela míhá, tím, že to nebudeme stíhat vůbec teda. My nemáme vůbec... Cože, my nemáme... 13, máme! Tak o co jde? 8? Až tady, jo? To je blbý, to nejde. Tak to prodloužím tady. Tak. Jako malovánka to vypadá dobře, ale moc se to na hladině houpe, takže by mi bylo šoufl za chvilku. Jo, houpe se to pěkně, no, to je pravda. Počkat, tady jsou nějaký... Plastik, zajímavý. Sbíráme vůbec něco? Jo, sbíráme. Ale oni tím, že staví, tak je to blbý, no. Máme boat. Musíme postavit loď ještě, jo. Workship, jasný, firewood, to jsme celkem pochopili. Tady, for every producer, limit. Disponent can be opened, click button, dobře. A tady produce, takže tohle z toho bude limit těch věcí, aby... Aha, dá se to napsat rychle, 50, 100 necháme, 50, abych nevyráběli prostě víc, no. Uvidíme. A už to tam valí, dívejte se, jak přitápí pod kutlem. Škoda, že to nejde ještě víc přiblížit. Já bych to chtěl víc přiblížit. Tady nějaká kamera. Hm.
Voda, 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 budeme potřebovat storage a storage potřebujeme ze dřeva, ne, z plastů, takže plasty, jo, tady už, tady ještě je dřevo, takže šup na dřevo, už plave, a tady ten plave pro plasty. Jakmile budeme mít loďku, tak se dostaneme na ten malý ostrov, který je tam vzadu, uvidíme. Už to sbírá do toho baru. On plave zpátky. Ten tam má kávo 106, tam přikládá to tam, tyjo. No, to jsem zvědav, jestli už máme nějakou vodu. Mám 12,60, takže budeme potřebovat trošku už s tou vodou pohnout. Kolik máme ještě těch zápalných, hele, tady jsou roup a zápalné máme, nemáme, aha, dobrý vědět. 6 z 8, potřebuju, help kluci, potřebuju tady hlavně teď ten sajrite, jo. Takže se na to vyprní a pojďte semka. Tak, on nese vodu, doufám, že nese vodu a že nám to doplní. Tyjo, doplnil, ale jako moc ne, no. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm napití, jo? Tyjo. Tak to je docela síla. Roup zatím nepotřebuju, budu potřebovat hodně toho dřeva, abych mohl ze dřeva vyrábět vodu. Vyzkoušíme to karaoke. Kdo můžete, tak napište karaoke. Ona je možný, že to, že jste neměli dostatek IQ na to, abyste spustili karaoke. No, třeba nevím, kolik má Hafron IQ. Jak máš vysoký IQ? Tak, tady si asi dáme ještě jeden storage sem. A tady dáme ještě jeden storage, aby byl poblíž, jo. Protože to IQ je vlastně ten nový bodový nové bodové statistiky od spuštění nového bota teďkom. Tak. Dekonstrukt. Máme teda vlastně máme loď. Takže potřebujeme postavit akorát a loď postavíme tím, že máme přístav a teď postavíme loď. Tak to je důležitý. To je důležitý. A čekám na to. Takže já musím akorát počkat, než mě donesou. A proč? Proč to nemůžu postavit? Co to je? Export, potřebujeme to odnést. Oni to nestíhají vůbec, kluci. Jo, nestíhají to vůbec, tady borec jeden dělá, no už to tam láduje. Mooring point máme. Hardware, small boats are both crafted and moored. Takže tady si můžeme udělat tu loď, ale na loď potřebujeme ještě dva ty plasty. To 81, tak to je dobrý. A já se podívám jenom v rychlosti. Tohle mě. Já se podívám v rychlosti. Asi odjedu někam, tak se vydržte. Já to na chvilku pauznu, aby vám to neodjíždělo tak. Já se podívám, kolik jsem nechal vstupních bodů na karaoke. Na karaoke to stojí 50, jo? 50 a výherce bere vše.
Takže je to takový hromadný haste vlastně. Jo. Ale ten vstupní poplatek tam je, protože samozřejmě na konci je party, že jo, a musí se zaplatit ten chlast a tak dále, že jo. Tak co bude nám stačit tady, ta sušička? Vypadá to, že celkem jo, že to jako funguje. Že vlastně bez suchého dřeva nemůžeme dělat oheň. Keporkak, tyjo, ten je. Myslím, že už budeme moct lodičku. Ne. Tak, storage je postaven. To je dobře. Zatím to necháme asi tak jako nějak. Aby tam mohli skládovat úplně všechno. Dáme all. Zatím to nebudeme hrotit nějak. Potom začneme znovu dělat nějaký organizační nepořádek. 10 z 12, opravdu. 10, no, potřebujeme plasty. Plasty, šup. Shrink orange. Co to je? Jo, takhle se to dá zvětšit, aha. No tak, šišmarja, to je jasný, ne? Potřebujeme tu loď. Potřebujeme, aby nám přinesli. Všichni stojí před obrazovkou a čekají na píseň. Každý drží mikrofon jako zbraň a rapper bedny jsou na maximum. Jak tohle dopadne? Tak tohle dopadne úplně jednoduše. Máme loďku, jdeme na to. Jdeme si postavit jednu loďku. Postavíme si na jídlo, potřebujeme na jídlo nebo na... Chceme přežít, takže... Jídlo ještě máme. Postavíme normální loďku, jo. Tím pádem budu potřebovat ještě jeden přístav, ten dám sem. Dáme si ještě jednu loď sem, tak. Ne, to jsem, tak můžeme to nechat takhle, nic se neděje. A druhou loď si dáme sem, tak uvidíme, nesušíme dřevo. Kluci, vy vůbec nestíháte, vodu, voda 10, ty už makáš na vodě, to je dobře, tak makej víc. A my si počkáme tady na tu loďku. Tak. Zatím jako je to taková zajímavostka. Uvidíme, co se z toho vyklube, jak začneme jezdit tady na ty další věci, jo. Tady už staví loď. Cože, několik reproberen vybouchlo, ušní bubínky nestíhají počet řvoucích zpěváků přes sebe. Každý zpívá úplně jinou píseň a je mu to jedno. Karaoke. Ticho, party skončila, poslední, kdo tu zůstal, při úklidu našel pár drobných pod barem. Hezky, já jsem vyhrál. Chlebníkovi vyhrál a Tomáš, dobře, jo, takže 3 jsem dal. Takže jsem dal 3 výherce, tak to je dobrý. Takže když budete 3 a půjdete do karaoke, tak vyhrajete vždycky to samé, co jste tam vsadili. A čím víc lidí, tím je to lepší. To je dobré. Možná tam dát potom nějaký procent, ale zatím je to, myslím, na 3 díly, jako přesně. Dobře, máme loďku. Co s tím můžeme dělat? Dal jsem odplout. Tak to jsem zvědav teda.
To jsem teda zvědav. Jakože to mě stojí. Jo, to mě stojí jeden. Aha, nemáme. Počkej, už tam jede, jo. Fakt tam jedeš. Jo. Opravdu tam jedeš? Tak přátelé, dostáváme se na pevninu. Poprvé. Jdem nazdar, tak já na to prdím, já už jedu, čau. Mě už skončila směna. Tak, to jsem zvědav. To jsem zvědav. Co z tohohle bude? Jsme tu. A co tady budeme dělat? Rozebírat to. Dobrý. Super. Véno, pěkný večer, jde to za smutný večer, proč smutný? Proč smutný? Jestli teda jako můžeš o tom mluvit. Nemusí uvádět důvod. Za prvé, moderátor nemusí uvádět důvod a za druhé jsem ho zabanoval já. Jo? Jako chodit sem, zdvojovat si účty a ještě spamovat do chatu, to už je ani na mě moc, jo. To jsem jako hodně hodnej, ale já už nepotřebuji být hodnej. Já chci mít na streamu klid. Mám tady opravdu jenom lidi, kteří to baví a kteří tady chcou mít prostě klid. Chodí sem kvůli tomu, že tady fakt jako ne. Tady se to prostě už bude trestat. Když si založ, kolik chceš účtu, já to tlačítko na ban mám velice rychlý. Tak, můžeme postavit loď na... Počkej. Jak to že? Kam přistaneš? Kam to přistane? Ukáž. Semka, aha. Takže tady uděláme loď na ryby a budeme chytat ryby, konečně budeme chytat ryby. Já se teda docela bojím, že nestíhám to tady odbavovat trošku. Kde zaženu lidi? Mě by zajímalo, kde zaženu lidi. Co se děje? Mám to, jo? Sam Drifter Center Magnetis, OK. Dobře. To byl jakože takový úkol, jo, můj. Máme nějaký pointy za to? Nemáme vůbec žádný pointy. Škoda. Za chvíličku budeme chytat ryby. A tady si úplně nejsem jistý, co jsme si teda... Přivezli jsme si plachtu, nebo co to je. A nějaký metal crab, to znamená nějaký... kov. Takže sbíráme plasty, sbíráme dřevo, vyrábíme... Vyrábíme provazy, máme tady jídlo, nahoře máme vodu. Tady máme... Jednu... Sales, allows movements of the town, aha. Tyjo. To znamená, celý tady tohle město bude moct plout, jo. Tak to je síla. To se mi líbí, kam to dáme, aby to bylo pěkný. Semka to dáme. Dáme to tady do centra. Tyjo, tak to chci. To chci. Hned. Tak, lodička na ryby bude hotová za chviličku. Přesně. Teď. Tím pádem můžu kliknout na ryby. A zvolit chytání ryb, jo. A ryby budeme muset samozřejmě sušit. A ještě potom je budeme muset asi určitě i upéct nebo něco takového, takže...
S, X a Z, OK. X-ko. Ne. Z-ko. X-ko. Necháme to tak. Tak, první výprava už jde na ryby, jo, a tady absolutně nestíháme doplňovat tyhle ty věci. Tak uvidíme, uvidíme, jak to vyjde všecko. Tady už se nám staví velká, obrovská plachta. A jakmile bude, tak to celý tady tohle, co jsme si tady postavili, ten náš vodní svět, tak budeme most... Wow! Tak, open map. Skvělý, takže Waterjack, celý město může plavat a my v podstatě postupně plaveme tam. A tady je vítr, jo? Our current, jasně, s hybou. Máme plavat dál nebo ne? Hele jo, Villagers, určitě chci plavat dál. Tady jsem, to znamená získám další lidi. Takže rozhodně go. Tak, kde máme město? Tady máme nějaký ty villageríky. Jeden, dva, rescue, to znamená zachránit, musíme spustit toho ostrova. Opravdu je to prostě takový remake filmu, megafilmu, který jsem měl hrozně moc rád, Vodní svět s Kevinem Costnerem. A vy budujete město a zachraňujete přeživší z pustých ostrovů. Fór je v tom. Tak, šup. Rescue. Fór je v tom, že... tím, že je zachraňujete, tak získáváte další pracovní příležitosti. Tak, tady. Potřebujeme chytat ryby. Ale hlavně potřebujeme tady makat, takže šup, šup, šup. Co se děje? Proč tady nic? Pracovat to chce. Vypadá to, že nemáme... Aha, my už máme ryby, jo. No dobře, takže na jednom budeme sušit ryby a na druhém budeme... Fajn. Potřebujeme ještě teda nějaký sušičky. A tím pádem si musíme rozšířit... Jsem se lekl. Wow, skvělý, máme další villageríky. Perfektní. Tady už chytá ryby. Ten je dobrý. To úplně nechápu. Co to blbne? Tak ryby máme, skvělý. Tamhle se potřebuje si vyspat hlavně, jo? Máme teda další lidi? Kolik jich máme už teda? Máme jich 5, tak to je super. To znamená, že vy můžete tady plavat sem, protože tady je strašně moc dřeva. A ještě tam hodím jednoho. Tak. Jo, oba dva budou plavat do vody. Uděláme si vodní město jako v Hobbitovi, akorát bez draka. Něco takovýho, ano. Sedm ryb máme. A postupně to asi začneme nějak... Tak, flákat. Rescue, hotovo, výborně. A pak tady máme další věc. A to je so far, so savage. We can savage the ruins of this island. Maybe some incident technology could be found. Takže nějaká technologie tam bude, jo? Můžeme to teda vyhledat. Po
pošleme borce na výhlídku. Jsi mi to nějak. Dobrý. Tak. Ryby na chvilku můžeš přestat. Ryby můžeš přestat lovit, to zatím není potřeba. Já se podívám, co je tohle. Tohle umí. Máme 14 ryb. Z toho dvě máme usušené. A usušené nutriční hodnota 1 a nutriční hodnota 0,5. Takže usušená ryba se dá jíst, ale má jenom poloviční nutriční hodnotu. Jo. Vzhledem k tomu, že nemáme jako vodu, nemáme čím topit, aha. Když nemáme čím topit, tak není jak udělat vodu, jasný, chápu. Tak kluci, vrhněte se na to. Ty se jdeš vyspat nebo co? Jdeš se napít. Co je tohle? Focus kamera on the building. Ne. Research? Pozor. You can unlock more advanced construction by researching. Research and construction, you need research points. These you can find on landmarks that have a 7 point. Takže tyhle ty research pointy mám teď 3. Mám 3, což je zatím docela dost málo, protože potřebujeme minimálně 5. Buď si seženeme tohle, což vypadá smith. Your metal more powerful user like pipes and screws. Dobře. A asi budeme potřebovat spíš vodu, ne? Stores a small amount of water. To nevím, do toho bych asi nešel. Asi se mi líbí tohle. Hodně. House. Home for your drifters where they can rest. Tady můžu odpočívat. Je takový domeček. Aha, to je dobrý. Mají to hezký, mají to krásně nakreslený. Je to pěkný, je to fakt jako malebný, fajn. Tady ty ryby nastárané na sebe jsou super. Jo, ten borec rozsekává sekirou to dřevo, aby ho tam mohl... Fakt, ano, má se i půlí. Opravdu se i napůlilo. A tady jsme něco přivezli. Borec vozí už kusy dřeva. To je dobrý. Jo, on z toho ostrova už vozí hotový usušený dřevo. Což se mi líbí. To jako populuje to město jako v Atlantis. To už plulo právě, my jsme popojili už, víš? My už jsme právě popojili. Tohle je obrovská vlastně plachta celého toho města. A my jsme popojili k tomu dalšímu. Nemáme vůbec vodu. Nemáme vodu, pojď. Haž to tam. My umřeme na žízeň, pozor. Pozor. On má hlad. On se prostě na to vykvajzl. On udělal jednu vodu a má hlad. Tak prostě šel. Tak se prostě šel najíst. To je jak v té zoo, když hrajem, tak... Vám umírá zvíře a on řekne, já jsem unavený, já si potřebuji odpočinout. Jo, to vypadá to, že tohle hra bude trošku na díl, než jsem čekal. Myslel jsem si, že to bude. Ne, myslel jsem si, že bychom to zahrali za hodinu, ale určitě jsem čekal, že bude nějaký jako delší postup, aspoň jakoby rychlejší postup. Zatím to vypadá spíš, že umřeme na žízeň, což je tak jako u mě normální, že umřeme na něco, co bude strašně jednoduchý vyrobit. Prostě borci čekají, nemají absolutně co na práci, takže já jim můžu klidně říct, že mají stavět dál, ale nemám co. Tak dáme ještě jeden, není potřeba spánek si myslím, není potřeba. Ale chtěl bych postavit... Aha.
Jo, takhle, tak to je dobrý. Tak, teď si postavíme dalším. Nevím, co to je, plovoucí cestu. Líbí se mi to dřevo, že vozí. Přivez dalších 10 dřev, které jsou úplně suchý a nemusí se s tím ani dělat, což je dobrý. Máme vůbec kam dávat a za chvilku už ne, tyjo. Tady máme 20 z 20, 9 z 20, tak tady je poslední možnost, kde něco ukrýt. Jak jsme na tom s tou vodou, tyjo. 2. Jestli se půjde někdo napít teďkom, tak bude mít fakt problém už. Ryby už jsou suchý, jsou skoro žlutý, to je dobrý. Borci se jdou napít, mhm. Tak to právě vychlantali a zjistili, že už není voda. Další voda už není prostě. Hotovo. Ale vypadá to, že už by mohla být nějaká. Ukaž. Už to tam nese. 5. 5 vodíček. Za tu dobu udělal 5 vod, jo. Ty bláho. Tak toho budu potřebovat asi víc, tady tohohle toho. Protože voda, vypadá, že voda bude daleko těžší než to jídlo. Nachytat ryby je jednoduchý a usušit. Ale na výrobu vody potřebujete nejdřív dřevo, usušené dřevo, potom výrobu tady těch nesmyslů. Chtěl bych, aby to šlo ob... super, pořád dokola to udělej, jo, pořád vyrábej, dokud můžeš. A prosím tě, ty tu vodu taky vyrábej, dokud můžeš, jo. To prostě se nesmí vůbec zastavit, tohleto. To se prostě nesmí zastavit vůbec. Tím pádem by nám to ušetřilo docela dost, 2 vody. Ušetřila by nám to docela dost jakoby starostí. Walk away segment, to vůbec nevím, co je. Place a salvage buoy, drifter's boat. Mm-hmm. S tou lodí může někam doplout, může doplout dál a může pozbírat, jasně. Takže když budu chtít, aby mě ty plavci neplavali tak strašně daleko, tak si tam dopluju normálně lodí. Jo. Ale tady vozí vlastně... Tady vozí odsud z toho ostrova, vozí už hotové dřevo. Co tady teda je? Tady je 20 dřeva a 20, aha. A 6 pointů, 6 pointů, kaž? Už máme 6, co vyrobíme? Takže workshop anebo vodu. Já myslím, že nepotřebuji zatím jakoby větší kapacitu na vodu, tak já udělám workshop nebo něco. Food. Grills fish. Simple but tasty. Tyjo. Co uděláme? Uděláme buď domeček. Jo, děkuju za zprávu, Tome. Utíká nám ten čas velice rychle a pomalinku půjdeme hrát v tom, ke Grolovi, Forzu. Ale ještě bych chtěl vyzkoušet aspoň nějaký ten unlock, tak dáme workshop. Uvidíme, co nám to dál. Tady ostrov, já jsem se úplně ztratil, tady někde kamera na domeček, super. Tak, ukáž, co jde udělat. Tady. Scrapsmith. Na Scrapsmith potřebujeme. Tyjo. Aha, Metal crab potřebujeme ještě 15, takže to jsme udělali špatně, protože to vůbec nevyužiju. Jako líbí se mi, vypadá to dobře. Myslím si, že to bude i zábavná hra za chviličku, ale spíš je to o přežití. Taková nenásilná. Nenásilná prostě survival hra. Já jsem rád, že jsme ji vyzkoušeli, já jsem se chtěl fakt na ní podívat dneska jenom tu hodinku, aby jsme zjistili, co to je zač, jestli to má smysl hrát. Určitě bude smysl jí třeba hrát v offline režimu, tady borec prostě to zalomil. No, on to prostě zalomil a šel spát na zdar. Určitě to bude mít cenu hrát trošku v offline režimu a vracet se na streamu po nějaké době, kdy už to třeba bude širší nebo větší.
Protože to fakt jako vypadá na... To by bylo nejlepší na 24 hodinový stream tohleto, jo. Tak jo, takže já doufám, že se vám to líbilo, jako ukázka, opravdu taková dneska jenom prostě takový demo let's play. A zítra se uvidíme u Planet Zoo zase, rozjel jsem novou zoologickou zahradu, která už bude trošku lepší, už má jakoby lepší logistiku, takže se můžete těšit a tak přesně, dneska byla taková ochutnávka, jo, není potřeba streamovat 7 hodin vždycky, 6 hodin, tyjo. OK, běž se najíst, prosím tě, jo, běž se najíst, tak, dobrý. Takže díky moc, že jste se dneska koukali a pokud chcete, tak můžete přijít na stream Grola a mrknout se ještě, jak povalíme Forzu. Takže vám přeji pěkný zbytek čtvrtka a zítra. Zítra čau.